Dobré odpoledne. Děkuji za uvedení, takže název mého příspěvku již znáte. A já se v něm pokusím přiblížit to, jak se proměňovala práce s počítačem a s kancelářským balíčkem, jak to reflektovaly naše kurikulární dokumenty České republiky, co do toho přináší expozivní umělá inteligence a hlavně, co to všechno vlastně znamená pro učitele. Takže pojďme se rovnou podívat na tu první část, jak se práce s počítači za tu poslední čtvrtstoletí proměňovala. Základem kancelářského balíčku je taková triáda, textový procesor, tabulkový kalkulátor a nějaký program na prezentaci. Doplňkem bývají programy na grafiku, nějaká databáze, někdy program pro vyřizování pošty. Zatímco složení kancelářských balíčků se za poslední čtvrtstoletí příliš neměnilo, změnila se pozice toho, jak ten kancelářský balíček je vlastně využíván a jak je důležitý. V konkurenci s mnoha dalšími aplikacemi a nástroji, s kterými pracujeme s informacemi. Ten obrázek, který tady vidíte, to je vlastně, česky bychom řekli kancelářský balíček, ale v angličtině se kancelářský balíček jmenuje nebo nazývá Office Suite. Já když jsem hledal nějaký ilustrativní obrázek, tak jsem narazil, pro tady tu příležitost, tak jsem narazil na informaci, že v 19. století se Office Suite používala jako místnost, byl to název pro místnost, ve které se vyřizovala pošta a administrativa. Tak to mě zaujalo. Podle toho se právě ty kancelářské balíčky v angličtině vlastně jmenují. Nicméně se mi nepodařilo najít fotografii, kde by taková místnost byla zachycena. Tak jsem si ji nechal umělou inteligencí vygenerovat. Ovšem, jestli to tak opravdu bylo, jak víte, umělá inteligence umí velmi dobře halucinovat. Takže jako vlastně to nevím. Takže za domácí úkol pro zvídavce je, že si to mohu ověřit, jestli takhle nějak mohla taková místnost vypadat. Můj příspěvek tedy má v názvu Text 602, čili prehistorický textový editor, který v roce 1989, vlastně od toho roku, byl hlavním editorem v České republice, nejčastěji používaným. On to vlastně nebyl kancelářský balíček, byl to editor, procesor, ale měl určité inovativní prvky, které do té doby byly neběžné v editorech. Možná úplně nejzajímavější, co mne na tom zaujalo, bylo to, že jsem si zavzpomínal, že nejenže fungoval bez nutnosti instalace, ale zároveň bez pevného disku. Prostě jste si ho přinesli na disketě. Disponoval pokročilými funkcemi, jako například české rozhraní a česká klávesnice, což tedy v té době nebylo úplně běžné. Umožňoval kopírovat text, umožňoval sloupcové bloky, což dnešní editory už nemají, což ovšem taky souvisí s tím, že měl pouze neproporcionální písmo. Umožňoval vkládat obrázky, pracovat s makry a dokonce i takzvanou funkci hromadná korespondence, která se tam jmenovala Mail Merge. To jsou funkce, které většina z nich dodnes je dostupná v moderních procesorech. Nicméně zatlačme slzu nostalgie a pojďme se podívat do produktivity, kdy se výrazně zvyšovala. Já tady mám dva obrázky. Ten vlevo nahoře, který skutečně je z roku 2000, vyfotil jsem ho ve škole, kde jsem v té době učil. Není to teda školní počítač ve smyslu žákovského pracoviště, je to počítač psycholožky, kterou jsme ve škole měli. Ale je to úplně typický počítač z té doby. Možná trošku navíc je tam biofeedback, což je takové zařízení, které má ten žák na tom prstu a díky tomu ho může ovládat. Ale jinak to byl úplně běžný stolní počítač. A myslím, že tenhle počítač dobře ilustruje tehdejší dobu. Stolní nepřenosný počítač, na něm běžel operační systém Windows, nejčastěji v tom roce 2000 to byl Windows 95 nebo 98 a nějaký kancelářský balíček, velmi často právě od společnosti Microsoft. Ta doba se významně změnila. Dnes jsme v roce 2024 a vidíte, že počítače už dneska jsou zejména mobilní. Jsou to notebooky, tablety, chytré telefony, stolní počítače, all-in-one zařízení, elektronické čtečky. Zkrátka s počítači pracujeme na mnoha velmi různých zařízeních. Zároveň na nich jsou různé operační systémy. A co k tomu ještě různé verze těch operačních systémů. Takže rozhodně tady není nějaké homogenní univerzální prostředí. A i těch kancelářských balíčků vlastně existuje velké množství k dispozici. Kancelářský balíček dneska není výhradním nástrojem pro práci s informacemi. On už tehdy
tehdy byl výhradním nástrojem a kromě něj bylo na počítači někdy kolem toho roku 2000 možná tak účetnictví a nějaké počítačové hry. Ten poštovní klient tam nebyl, protože prostě počítače v roce 2000 zpravidla nebyly ještě zasíťovány. V roce 2004 je dnešní rok, dnešní doba přináší nutnost vybírat si nejvhodnější nástroje a málo kdy vystačíme s kancelářským balíkem. Když chceme vytvářet plakát, sáhneme asi po Canvě. Když chceme sdílet něco na nástěnce, možná použijeme Padlet. Publikujeme videa, používáme YouTube, myšlenkové mapy na Orgpedu. Těch aplikací je velké množství. Ono těch změn je více. Do toho postupu, jak se měnila práce s obsahem, s tvorbou obsahu, zasáhly otevřené formáty, které vlastně umožňovaly a dnes umožňují přestup od jednoho vlastně producenta, poskytovatele nějakého softwaru k jinému. Zásadním byl přechod do cloudu, který nám umožňuje, je to tedy to, že nemáme ta data na tom svém lokálním disku, ale někde u poskytovatele, umožňuje to sdílení dokumentů, ale i spolupráci na dokumentech a dokonce spolupráci na dokumentech v reálném čase, což je zcela zásadní inovace. Díky těmto změnám se vlastně zásadně mění i přístup ke konzumaci obsahu uživatelů, ale tím pádem i k tvorbě. Mnohem více se přikláníme k tvorbě multimediálních a multimodálních formátů. Sociální sítě využíváme a přecházíme postupně čím dál více do virtuální a rozšířené reality. Multimediální formáty asi všichni známe, jde zejména o text, zvuk, obrázky, video. Multimodální je takový způsob, který působí na více smyslových kanálů člověka současně. Takže se prolínají vizuální a zvukové věmy, interakce, někdy hmat, když máte chytrý telefon, tak vám třeba zavrní. Tak tomu se říká multimodální. Dneska už text není tak dominantní jako dříve, uplatňují se různé formáty, fotografie, videa, sociální sítě, ostatně sociální sítě jako je YouTube, Instagram, Snapchat, TikTok, tak to jsou všechno sítě, které jsou právě na videích založeny. Dokonce dneska nepracujeme, tak jak před těmi 25 lety, s textem nejvíce v tabulkovém procesoru, ale zpravidla v různých messengerech, kterých je neskutečné množství, na internetu, v různých vyhledávačích, v poštovních klientech, formulujeme dotazy vyhledávačům nebo prompty, tvoříme prompty pro umělou inteligenci. To znamená, že nejenže je potřeba naučit se vyjadřovat různými způsoby, ale i volit vhodný formát právě pro ten daný způsob. Tak pojďme se podívat na další část, která hovoří o tom, jak tady ten vývoj těch technologií reflektovaly naše kurikulární dokumenty, čili zejména rámcové a školní vzdělávací programy. Od roku 1996-97 školního v českých školách primárně převládal vzdělávací program Základní škola, ve kterém byla informatika jako povinně volitelný předmět, jako součást tzv. Praktických činností. Měla 6 celků, tematických celků, které jsem zde vypsal. A jak vidíte, práce s informacemi a tabulkovým procesorem byla přímou součástí dvou těch celků. Takže dá se říct, že to byla podstatná součást vlastně tady toho tehdy předmětu, který se tak propisoval do školních programů. Dalším krokem bylo dvoustupňové kurikulum, čili rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, podle kterého školy učí od roku 2006/7. V něm již najdeme, je to vlastně první program, ve kterém jsou ICT, takzvané informační a komunikační technologie, povinné. Konkrétně tematický celek zpracování a využití informací, který byl na druhém stupni základní školy, tak má 6 očekávaných výstupů a ve dvou se hovoří přímo o něčem, co se vztahuje k textovým editorům a procesorům. Takže vidíte tady, že žák by měl podle toho očekávaného výstupu ovládat práci s textovými a grafickými editory i tabulkovými editory a využívat vhodné aplikace a zároveň přímo uvedeno, že je schopen zpracovat na uživatelské úrovni informace v textové, grafické a multimediální podobě. Co je ale možná zajímavější, a to už se málo kdy cituje, je to, co je uvedeno v charakteristice této oblasti, této vzdělávací oblasti. Já to s dovolením přečtu.
Dovednosti získané ve vzdělávací oblasti ICT umožňují žákům aplikovat výpočetní techniku s bohatou škálou vzdělávacího softwaru a informačních zdrojů ve všech vzdělávacích oblastech celého základního vzdělávání. Tato aplikační rovina přesahuje rámec vzdělávacího obsahu vzdělávací oblasti ICT a stává se součástí všech vzdělávacích oblastí základního vzdělávání. To je tedy instrukce autorů rámcového vzdělávacího programu, která se ale ani dodnes vlastně do významné části školních programů nepropsala. Možná dobře to může ilustrovat tady tento graf, který jsem pořídil a vyjmul jsem ta data z výročních zpráv České školní inspekce. V tom ty levé tři sloupce, to je první stupeň, druhý stupeň základní školy a střední škola, a je to vlastně počet takových vyučovacích hodin, ve kterých nastává práce všech žáků v té třídě s nějakými digitálními prostředky. Nutno zdůraznit, že se do toho nezapočítávala informatické předměty, takže typicky informatika nebo ICT, podle toho, jak to školy mají pojmenováno. Vlevo je to z roku 2010-2011. Poslední výroční zpráva, která vyšla teď v prosinci za školní rok 2022-2023, říká, že ten poměr toho, jak ty technologie jsou používány, se výrazně zvýšil. Na středních školách je to až 15% všech hodin mimo té informatiky. Možná je dobré si uvědomit, že zatímco právě na těch středních školách se vlastně těch 10 let zpátky projevilo, nebo 12 let projevilo, takže se využívání těch technologií v neinformatických předmětech zvedlo zhruba 2,3x, tak na tom prvním stupni to je 3,7x, což je tedy mnohem větší postup. Takže vidíte, nebo pořád z toho plyne, že přibližně 85% vyučovacích hodin se ve školách technologie nepoužívají, nebo aspoň ne v té míře, aby s nimi mohli pracovat všichni žáci. No a další snímek je už citace z našeho aktuálního rámcového vzdělávání, rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, který tedy byl zveřejněn v roce 2021. Jak všichni víme, je v něm nově pojatá právě ta oblast ICT, ovšem už se nemenuje ICT, ale informatika, a má tyto čtyři tematické celky. Žáci v nové informatice objevují informatické aspekty světa kolem nás, hledají řešení problémů, ověřují algoritmické postupy, vytvářejí základ pro pochopení informatických konceptů, chápou základní principy kódování, modelování. Rozvoj informatického myšlení a porozumění základním principům digitálních technologií je to, kam by měla nová informatika směřovat. Zároveň v novém RVP přibyla osmá klíčová kompetence, a je to klíčová kompetence digitální. Já jsem tady vybral tři body z toho jejího popisu, které se nějakým způsobem vztahují k práci s textem, tabulkami a prezentacemi. Takže vidíte, že žák by na konci základního vzdělávání měl být schopen ovládat, používat aplikace a služby, spravovat, sdílet data, informace a digitální obsah různorodého charakteru, no a vytvářet a upravovat digitální obsah, kombinovat různé formáty, vyjadřovat se pomocí digitálních prostředků. Čili vidíte, konkrétní zaměření na digitální balík tady přímo nevidíme. A není se čemu divit. My jsme se neutrhli od řetězů, nevymysleli jsme něco, co by jinde v jiných státech fungovalo jinak. Tohle je graf výzkumné sítě Juridis z roku 2022. V roce 2023 to Dům zahraniční spolupráce přeložil do českého jazyka. A díky tomu se můžeme podívat na 10 nejčastějších oblastí informatiky, tak jak jsou využívány v evropských vzdělávacích systémech. Když se na ně podrobně podíváte, opět je tam zase první stupeň, druhý stupeň a střední školy, tak nejčastěji se informatika v Evropě zabývá algoritmy, programováním, sítěmi nebo bezpečností. Ani jedno z těch 10 témat nejsou kancelářské balíky. Čili, co to znamená? Fenomén kancelářských balíků je sesazen z trůnu předmětu informatika, což ale neznamená, že by pro něj ve výuce nebylo místo. Práce s ním patří do všech předmětů. Práce s tabulkami, textem, s prezentacemi není zúžena jen na ten kancelářský balíček, směřuje do různorodých způsobů využití elektronického zpracování dat napříč předměty.
Zásadní změna je to, že rozvoj digitálních kompetencí je nyní úkolem učitelů všech předmětů, nejen učitelů informatiky. Některé očekávané výstupy informatického myšlení, které je vlastně tím hlavním naplněním nového předmětu informatika, nové vzdělávací oblasti, lze ale rozvíjet i v kancelářských balíčcích. Já jsem si tady udělal takové malé cvičení a vypsal jsem si, které ty informatické koncepty mi přijde, že mohou být velmi dobře rozvíjeny právě i v kancelářských balících. Určitě je to semantika textu, čili to, jak vlastně, díky čemu mohou potom různé automaty pracovat, jako třeba internetové vyhledáče, pracovat s tím, že více rozumí tomu textu, co člověk chtěl vlastně říct. To znamená, že správně označujeme nadpisy od úrovně 1 až prostě po poznámku, jsme schopni díky tomu si vygenerovat automatický obsah, používáme správně styly. Určitě jsou to makra, skripty, automatizace běžných činností, používání šablon a formátování. Ostatně i spolupráce v reálném čase, tak ta pořád je v rámci různých procesorů, samozřejmě těch, které jsou cloudové, velmi dobře rozvíjitelná právě v kancelářských onlineových ofisech, balících. Umělá integrace a vlastně interakce s podporou umělé inteligence. To jsou všechno koncepty, které do informatického myšlení a do nové informatiky patří a my je můžeme rozvíjet také v daných balících. Je to ale vždycky o tom, jak se vlastně v té škole domluvíme a ten školní vzdělávací program, do něj to vlastně navrhneme a pak realizujeme. Problematickým prvkem tady té změny, která nastala s tímto novým rámcovým vzdělávacím programem, je to, že aprobovanost učitelů informatiky patří vlastně k velmi problematickým. Tady je opět citace z České školní inspekce z výroční zprávy. A jak vidíte, tak tady tu smutnou hitparádu neaprobovanosti vedou právě učitelé informatiky. Bohužel 39% výuky, tohle je teda opět základní škola druhý stupeň, je vedena neaprobovanými učiteli. Ještě horší zpráva je, že vzhledem k tomu, že se navýšil počet hodin právě pro informatiku, tak se vlastně ta aprobovanost ještě sníží, protože tohle vlastně nezachycuje ještě všechny školy, to je z minulého školního roku a vlastně jelikož ta povinnost vyučovat podle nového školního vzdělávacího programu, respektive rámcového programu je až od tohoto školního roku, tak teprve v příštím roce zjistíme, jak to fakticky dopadlo na ty školy a okolik se ještě ta aprobovanost sníží. Takže tady máme velký problém a potřebujeme více kvalifikovaných učitelů informatiky. Ale jak vidíte, my potřebujeme více kvalifikovaných učitelů, aprobovaných učitelů pro všechny oblasti. Tenhle obrázek jsem pořídil sejmutím z publikace Světového ekonomického fóra Future of Jobs. Autoři v ní predikují, a těch zpráv existuje víc a poměrně hodně se jaksi jsou podobné. Tady v tom případě predikují, že během následujících 5 let se promění dovednosti 44%, respektive u průměrného pracovníka se 44% dovedností k tomu, aby mohl vykonávat dobře svoji práci promění. Prostě vývoj, který zejména ten technologický, který táhne změny v pracovních činnostech, k tomuhle přispívá. Co to znamená? To znamená, že se spoustě lidí bude měnit ta práce pod rukama výrazně více, v některých profesích to může být méně. Jenže mění se práce i pro učitele. A právě ta změna výuky, jako je například nová informatika, jako je například to, že tady má kancelářský balíček spoustu konkurence a že tvorba dokumentů a vůbec vyjadřování se tvorba obsahu probíhá jinak, to prostě doléhá na všechny a my učitelé to musíme respektovat. Všichni učitelé se musí intenzivně vzdělávat a posilovat své profesní kompetence, a to nejen ty digitální. No a dostáváme se k závěru, který ale není závěrem, je to vlastně teprve začátek. Je to umělá inteligence, zejména ta generativní, která nově vlastně vstupuje do našich životů již druhým rokem, velmi intenzivně. Tohle je uvedení Copilota společností Microsoft, dokonce jsou to 4 typy Copilota, s tím Microsoft Copilotem jste se asi už mohli setkat, to je webová služba, právě nějaká odezva na ChatGPT,
Copilot ve Windows by nám měl pomoci nastavovat systémové funkce. No a ten nejzajímavější z pohledu tady toho příspěvku je Copilot v kancelářském balíku Microsoft 365, který vlastně zásadně mění práci lidí nejenom s počítačem, ale právě s tím obsahem. Umělá inteligence v tomto případě není pouhým doplňkem, ale úplně změnou paradigmatu pro tvorbu nejen textů. Mimo jiné, Microsoft po 30 letech tady tu zásadní změnu se rozhodl doplnit tím, že mění klávesnici a přidává speciální klávesu pro Copilota. Ta předchozí přidaná klávesa, klávesa Windows, přibyla v roce 1994. Obdobné plány mají i další společnosti, jako je například Google, který plánuje svůj příspěvek jménem Duet. Čili práce s kancelářskými balíky už není co bývalá. Umělá inteligence zásadně již dnes přináší, jen to není plynule distribuováno, změny k tvorbě. Obsah nebudeme vytvářet sami, jak jsme byli zvyklí dodnes, ale s podporou umělé inteligence. Uživatel bude danou inteligenci vést, upravovat, doplňovat, modifikovat. Takže z toho pro nás vyplývá, že musíme u žáků rozvíjet dovednost precizně formulovat zadání umělé inteligenci a postupně ji zpřesňovat ve více krocích. To je běžná konverzace, tak jako to dneska děláme s těmi chatboty. Odborně se tomu říká tvorba promptu. Změna výuky je nutná, tak jako tak. Kdo by chtěl zůstat a vyučovat kancelářské balíky tak, jak jsme to vyučovali dosud, tak by dlouhodobě nebyl úspěšný, nepřipravoval by žáky pro ten současný svět. Ta výuka by nebyla relevantní, protože prostě tvorba textu už nebude probíhat tak, jak jsme byli zvyklí. Nicméně to jsme teprve na začátku této velké změny, kterou umělá inteligence bude s vysokou pravděpodobností přinášet, záleží, jak se bude dále vyvíjet. Když to tedy shrnu, co to pro nás znamená. Mění se způsob konzumace médií, a tudíž i tvorby obsahu, a tudíž i práce s textovými procesory, tabulkovými editory a prezentačními programy. Rozvoj digitálních kompetencí je úkolem učitelů všech předmětů, nejen učitelů informatiky, jak tomu bylo v minulosti. Umělá inteligence přináší do postupu tvorby obsahu a textu dost zásadní změny, které znamenají, že my musíme i měnit způsoby výuky práce s počítači. No a stále intenzivněji to znamená, že potřebujeme učitele, kteří se vzdělávají. V této oblasti vám Národní pedagogický institut přináší obrovské množství nabídek vzdělávání, podpory právě tady k novým rámcovým vzdělávacím programům, revidovaným s akcentem na informační a komunikační technologie. Z posledního šetření, které jsme realizovali v minulém roce, vyplynulo, že ředitelé preferují, aby naše podpora byla zaměřena hlavně na konkrétní témata, související přímo s výukou. Na to přesně naše digitální roadshow dneska cílí. V následujících příspěvcích nabízíme rozvoj digitálních kompetencí v hodinách matematiky, jazyků, chemie, dějepisu, zeměpisu, přírodovědy a několika dalších. Věřím, že se vám příspěvky našich lektorů na krajských pracovištích NPI budou líbit, obohatí vás a inspirují k vašim dalším aktivitám ve výuce. Přeji vám příjemné odpoledne plné kvalitního vzdělávání.